Dobrý večer, milí diváci. Zdravím vás z našeho studia a vítám u dalšího pravidelného středečního losování Sportky. Sazka je historicky vnímána jako jeden z největších podporovatelů sportu. Proto jsme neváhali a zapojili se do další charitativní akce. Tentokrát do úžasného závodu, který se v jednu chvíli koná po celém světě. A zúčastnili se ho i zaměstnanci Sazky. Sazka, stejně jako celá skupina Olvin, se rozhodla podpořit mezinárodní charitativní běh Wings for Life. Tento závod se koná 7. května ve stejný čas na celém světě. V loňském roce se ho zúčastnilo přes 160 tisíc běžců z více jak 190 zemí. A v tomto závodě není žádná pomyslná cílová páska, může se ho zúčastnit kdokoliv. A také prostřednictvím mobilní aplikace kdekoliv. 100% výtěžku ze startovného je směřováno na výzkum poranění míchy a Sazka se rozhodla, že nad rámec této částky také podpoří slečnu, která měla vážnou autonehodu v loňském roce a my tímto přispějeme na její rekonvalescenci. Proto. Celkově ráda běhám a chci podpořit dobrou věc. Líbí se mi tady ten koncept tohoto závodu. A druhá věc, která se k tomu váže, je ta, že se můžeme poměřit s kolegama a trochu si zasoutěžit mezi sebou. V tomto běhu není žádných vítězů ani poražených. Tady vyhrává výborná atmosféra a podpora dobré věci. Je po reportáži a rovnou se můžeme pustit do losování, ve kterém hrajete o super jackpot krásných 70 milionů korun. Tak pokud jste ve hře, přeji vám hodně štěstí a je tu první tah. Ve studiu je přítomen notář, je 17. května a už si jen počkáme, jaká výherní čísla vylosujeme právě v tomto tahu. 36. 1, 7, pro někoho šťastné číslo 44, 2, 41 a dodatkovým číslem je 5. Přeji, ať padnou vaše čísla i ve druhém tahu. 1. Minule jsme mezi námi přivítali dalšího květnového milionáře. Získal rovný milion a nyní míří do okresu Brno město. A teď už tu máme druhý tah a v něm začínáme číslem 21. 14. 36. 37. 44. 35 a dodatkovým číslem je tentokrát 33. A ještě vylosujeme šestimístné číslo šance. 1. Dnešní výherní kombinace je 179 821. Je odlosováno a jdeme rovnou na tabulku předpokládaných výher. A začínáme naprosto skvěle. V prvním tahu někdo z vás vyhrává přes 13 milionů korun. Blahopřeji, je to nádherná výhra. Ve druhém tahu nejvyšší částka přes 28 tisíc. A pokud s námi budete hrát příště, můžete vyhrát super jackpot, ve kterém je 65 milionů korun. Krásný večer a na viděnou.